Lidi, tohle je pokračování videa. Mě se toho omylem, se mi to vypilo, pardon, fakt se omlouvám. Ale furt tady ještě něco máme, takže si jdeme otevřít nějaké ty boxíky ještě. 44 coinů. Bravo box. Big box. Tam by hele něco mohlo být. Jako fakt, tam by mohlo být třeba Griff, který ho ještě nemám. 47, tak nic. A nebo gadget na Ashe. Ještě taky nemám gadget na Ashe. Tak jsem vám přece dostal. 70, taky nic. Hele, padlo mě 11 powerů. Tak hezky tady si. Tak koukneme se, jestli tady ještě nějaký megabox, asi, nebo nějaký box, asi není. Tak si ještě tady otevřeme piny. Ash. Na Ash je taky. Yes. Další. A naštvaný Ash. Mega. Tady máme ještě 50. Co dáme? Bychom mohli dát na Crowa, který jsem taky nějak teďka dostal. No a lidi, to je všechno a zdá.